A ten kořen by si vyjel, kdyby se tam vyškrabal. Čeka povedem se, vole. Zámalýma tačím malou. Michale. Já se tam chytám, jo? Jo. Počkej, to nevěde. Nevěde. Hele, my jsme to nevěděli na 3krát. Navijáč. Použil? Ten magor, já tam nejdu, vole. Ty vole, dolů nevím. To bude možná horší, vole. Hoši, tak to jo. Pomohlu. Mě tam nikdo nedostane. Říkal, že jste na naviják, bo naviják nemá, tak se musí jít. To je jednoduchý, vole. Ty máš naviják, tak se necháš tahat, vole. Ruce ti nefunkují, vole. A chtěl kolko by se jim počinil? Ruce nechci